všechny autobusáky a autobusačky u nového videjka z Komsy 2. Já vás tady vítám, dneska pojedeme mapičku Express 91.06. Máme tady Škodovku 21 AB, dvojku teda, jedničku, ne? Máme tu už tu novější variantu s tím lepším alarmem. S otevřenou dveře. Akorát tady paní kolegyně teď čela. Jak již vám může prozradit, tak pojedeme linku 11. Přesuneme se tady do kabiny. Je to tady hezký Shell Grand Prix. Super. Tak, a vzhledem na tadyto. Linka 011.00 a kolo by se měl být první. To zkouším. Tak my jsme kolo druhý, my jedeme na... No, zjistíme to teda, asi nejsem PST, takže si to zjistíme. Kvartier Residentál, my jsme kde? Kvartier Residentál, že by? Jo. Jsme na kvartier Residentál. Je to pátá jednička. Tak je to jednička. Jsme na to přišli. Zavřeme dveře. Tak, cuprový. Ještě tak, když už jsme tady, tak... Tohle si zavřeme, ať se nám to tady neotevře. Vezmu si tady toho tacháče. Podobně jako tramvaj. Startovaný to máme, odjištěný taky. Tak. Osvětlení panelu. Nám to. Jo, dobře, nám to svítí. A prostě procestující. To je tady. To máme jenom takhle lehký. To si myslím, že bude v pohodě pro kaštanky stačit. Necháme si to takhle. Mě za chvilku odlet. I když já teda potřebuji vyjet na ty čudlíky nebo jeden dveří. Proto mě měli. Druhý a třetí. To tady zkoušíme. Jo, tak jsem to nezapomněl. Zapneme světla lehký. Bude stačit v pohodě. Akorát já možná nebudu nastupovat lidi, protože jich tady tam moc není. Což už jsem jel linku 11. Takže nevím, jestli tam na každý zastávce zrovna někoho nabereme. Myslím si, že to budeme nabírat tak jednou za čas ty lidi. Není vidět vůbec. Tak myslím, že se budeme zastřelit. Dobrý. A lidi nám nastupujou. Že jsme si naťukali dobře. Bonjour. Bonjour. A vozíčka. Tak počkáme, tak si to stopneme. Takže hezky vidíte, jak je spokojený, jak si tam hezky zajel. Dobrý. Ještě teda chvilku počkáme, nevím, proč jsem zavřel ty dveře. Můžeme nechat otevřet. Kolik máme teplotu? 15 stupňů, no to není moc. Tak, otevřeme okno, protože venku máme docela pěkně zatopíno. Tak. Koukám do zrcátek, nikdo nejde. Tak. Ale můžeme tu naší raketku. Hezky tento autobus hrozně rychle sbírá rychlost. Opravdu hodně rychle. Takže jsme teď vyjeli ze zastávky už 50. Myslím si, že je docela pěkný. Je
Nevím, jestli to teda hlásí zastávky, což si myslím, že asi ne. A má to i pěkný zvuk té brzdy. A Lamartín. To je pro cyklisty, ten malý semafor. Aha. No, asi pro cyklisty. Ale to já nevím. Každopádně, že jsou tady pěkné semafory pro autobusy. A už dvakrát, to jsem na tom mohl, asi říkal, to jsem dvakrát, nebo už je docela dlouho ke stažení. Už dvakrát jsem se trefil správně. Takže dneska plánuji se trefit do správné odbočky, protože ta šipka je tam daná dost blbě, mi přijde. A já se pak nedostanu kam, tam, kam potřebuji. Tak. A jenom pokud se to bude trošku zadrhávat, protože tady je přece jen městečko. I když teď bude mám snížen a neměl by to klesnout, protože uděláme zatáče, akorát tam opravil kamion, takže budeme mít to pro červenou. Tak, dobrý. Už jsem tam mohl jet každou kuličku, protože všechny autáci, aha, dobře. Ještě jeden, dva. Kolik? A už to je, už je hodný, už se spouštěj. Tak, jdeme na to. Ten náš raketoplán. A my jdeme... A až takhle hezky tady dozadu. Jo, takhle přesně. Já jsem takhle vjel tady doprava, no a pak už jsem se tam nemohl natrafit na ten správný kruh. Takže, jestli to dobře chápu, tak bychom tady měli zastavit. Já to trošku oddal do toho obchodu. Vozíčkař nevystupuje. Ale už jedeme teda pozdě. Tam tady blikalo docela velký spožděníčko. Takže to teď trošku ten čas doženeme. Nebo tam potřebuje. Ale doufám, že se tam vůbec nezastavovat. Zastavovat. O, docela mě to zajímalo. Tak to musíme to vystovat, nechci, jestli mě zastavil hlavní španice dřív. A tak snad ne. Já jdeme po té naší trase, to bych určitě. A dokonce jsou tady nějaký kruhačáky. To je docela zábavná mopička. Že mi to teda zdá, nebo se vám to nepřehodilo. Ten jízdní doklad, takže se nedá nic dělat, dáme si tady. Platé de Moulin, teď jedeme. Dobrý, nikdo nám zrovna nechtěl. Aspoň jsme zkoušeli, že nám ty všechny dveře fungují. Tak, tady se můžeme na doleva, což si myslím, že zajíčka, ale je to navigace a navigace by měla radit docela dobře. Ničím to věřím. Tak, tady doleva. Ne, doprava, doprava, doprava. To jsou ty strany. O, jo, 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 jo. Moc rychle to chytá rychlost, no. Tak, v pohodě, počkáme, až budeme ho omezovat v jízdě. Šušu. Jeden tady. Taky kruhaťák. A my se vlastně otočíme a my pojedem tam na... O, jo, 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 jo. Tak snad nepojede tudy. Tak, tady, sám tudy. To docela zvětšilo ten druhá, ten se zase zužuje. Takový náladový.
to trávil pěkně na ten konaťák, to bych chtěl rovně, to mě přijde na to. Máme se šouraj. Na chodáka. To... Jako... Šup šup. Jde ta lafá velmi pomalý. Lafá překážka, ne? Oj. Oj, oj, oj. Kde nic se nepovedlo. No tam není to dobře vidět. Jo. Jo, takhle, tak teď jdeme to doprava, to se tam zase řadit. A jsme hezky předjeli. Takže myslím si, že se tam stejně ještě to ještě docela hodně dlouho. Tak, teď je to taková jakoby linkovská mapička, kde vlastně jezdíte mezi městečkama, lesničkama, vše možné, jsou tady kumaťáky, lesíky, je to opravdu povedení, jsou tady i úzké uličky, co na šestě teda čeká, takže určitě počítejte s tím, že se to nebude rád otočit, i když já jsem tady s Karosou, s tou Uherátkou a docela to šlo, nebylo to zase tak hrozný, akorát teda báží, no, takže spoustím telo. Vlastně budeme odpočovat. Máme tady pruh, jo. Tamhle nikdo nejede. Vnímá, že ještě není co štvaný. Super. To už jsme vlastně v těch úzkých uličkách. Jsme tady docela hodně ještě těch vesniček, má celkem jich je asi tak 6 nebo 7. To můžete spočítat sami, co do komentářů. Tak, tady zastavujeme. Kaštani Pyro. Že jo. Kaštani s námi se povedlo. Tak. Bonjour. To můžeme zabít, že ti tak. Šup, padej si sednout. Až se tady na to. Jsem předtím stát, když jsem kroupil tím volantem, akorát mě to teda trošku jelo. To je lepší. Tak, první. Tady to je to samé. Ale já stihnu do stárečka. Praise be the leech. The leech. On tady nechce. Tak ho pojedem. Tak to žádná musíme. Tak tady máme tu stopečku. Ale ten jde hodně daleko. To už se zase mi rozjedem. No jo. No jo. Ale on se mu tam metval ten druhý. Ten je teda dobrý. Tak. Jsme si nadhodili nějaký ten čas. Když tady to osvětlení tam moc nesvítí, jsem koukal v noci. To je jenom tak, jako aby ty textury svítily. Ale takhle to vypadá docela hezky v tom autobuse. Tak. Každopádně jedna kontrolka tady je použitá i z Karos. Koukám. Tam máte vzduch a takový. No. Taková ta červená, jak mám prostě to červený kolečko a ty. Tak, teď jsem si dala pozor, že tady se mi už nechtěně povedlo trošku vybočit ty rychlosti z tohohle pruhu. Že tady jsou docela pěkný zatáčky. Tak. Tak, asi můžem přidat. Není to, ne? Jo, včera jsem to občas sekne pěkně. Jo, oni se načítali objekty. No jo, no, ale pořád je ta optimalizace, on se lepší, tak se takhle u OMS jedničky.
Mira, llámalo para abajo. Preparé nada. Ni preparé nada. Aquí no preparo nada. Co mi padá? Tak, že to místo toho Škoda Ostrov tam nemá boost, no, bych to řekl. Jo, ono má tady, jo, já jsem proti, už jsem se nevšiml. No vidíte to. Tak, no to krchá. To do toho kopečku trošku spotilo. A jako určitě, pokud byste jeli nějakou dálniční mapu, tak určitě tady toho Škodovku vyndejte v garáže. Takže si myslím, že ten je hodně dobrý. Tady ten Škodovák. Ten na tu dálnici tam hezká berete tu 60 bere. To drží. Myslím, že to vyjde i možná líp, než tam mít nějakýho, který jede třeba 90 kole, nabírá to hrozně pomalu tu rychlost. Tak, normálně tady už jsou ve Francii ty zastávky kluhaťáků. Tady. Říkal jsem se teda tady zatím jenom dvě řiditelné linky, 11 a 91 06. Jo, to je pod. Říkal, co to je. Dobrý. Možná trochu zlenivěl. Tam už vyjížděl z toho sužení. Dostávečku. To je hezky udělaný, ty náměstíčka. Prosím, jenom tady tím sloupku. Víš, si myslím, že ty sloupky, že to je tečnost, to jsem dával, že to je to dál. My máme přednost, to je na těch lidí. Vše dobře. Tak, a tady už se nám nikdo s náma zase povolí. Jsme totiž docela dlouho nepovozili žádný ty kaštany. Už jste tady spadli ze stromu. To bez lidky a už ty potřebuji. Kudy že mi pere? Aha, doprava. Dobře, jo. Na to dupne, tady už vlastně vyjíždíme z té vesničky. Tady bude druhá na kopečku. Auta, ale mi se tady dejte, jak to vypadá, tak to je docela zrádný. Tak to vypadá pěkně to městečko, že je vlastně udělané pro pracovat. Tak už je dá. Wow. Už to jsem ten glam zamotal. Omlouvám se. Tak. Vyhazuju klikatý. A ono to jde o zvyk, že pořád jdete s novýma volantama, včera Karosu, dneska Škodovku, třeba i Karusa, a vlastně každý se to točí na ten volant. Jinou rychlostí, no. Co tady zase taky zatáčka? My jsme mohli dát rovnou pozor serpentíny. Pěkný domečky, trošku to připomíná pro Anglii, jsem říkal. A tady hlavně si dejte pozor, tady to moc nerozpálujte. Protože hned za tím rohem, za tím domem je zastávka. A to si dejte. Tak. No, to je tady vlastně. Zastávky udělaný s vámi, abyste to projeli. Bonjour. Dobrý. To se zdá, že už tady ten čas budu mít zpožděníčko, ale jak to vypadá, tak tady s tím autíčkem zpožděníčko nebude. Teda hezky to tam je. On tam být až za 3 minuty. No jo, ale ono je to daleko taky. To mi líbí i ty ploty, kvůli, když to tak čemu jsou, co mají jako oplotit, asi ztratili svůj význam už teď, by se dalo říct.
Petit Plan. To je zastávka, ten logo. Připomíná petici, nebo nějaký plán. Sám vlastně, když se to někdo nám řekne, sám tady tohle vybaví. Ale zdá se mi teda, že tady jezdí ty auta jenom při posraně. Třeba předtím, jak jsme ho před... Je. Tak doufám ta... Pardon, omlouvám se, doufám, že jsem vás nepotlouk. Vypadá to teda, že... Nikomu nic není. Snad dobrý. Sklouzlo to, no. Člověk by řekl, že na tomhle krásně přehledným úseku se může stát nehoda. No, stačí, abyste takhle cukli. Stačí, aby se vám to omsi dalo, že se vám našítá, nebo prostě tam dělajte ty, víte, jak se vám snaží, že se vám to přesekne. Stačí, aby se vám to takhle seklo, no, hned jste v kopě. To není dobrý, no, aby se tak přednačítává dřív a nemělo by to mít dopad jako na tu hru. Protože je právě pak hrozně nebyl. Zelenou. Jo. Akorát nám to vyšlo. Vlastně za minutu tam máme bej. Popelářský může dát nějaký záno. Tak, co? Nikdo nejede? No pak dobře, no. Pěkná. Takhle udělat třeba 20 kvaťáků s tebou, to vypadá radost. A mě nezastavit na přechodě. Můžu. Dobrý. Tady zase jsou nějaký ty, to je na kakovače. No, retardéry, no. Počka, tady doprava. Ještě matou, to je hrozný. Člověk by se z nich zvládnul, opravdu. Tady nejde auto, protože jsem se ještě setkal s autem a normálně vás nepustěj. Už mi přijde docela jako cynický, že tady není vlastně udělaný žádnej ten traffic box, aby to prostě dávalo přednosti, jo, bylo to jenom fakt na podělo. Začátku jsme první, takže by nás sradí a mě to no, pořád lepší, než tady asi moc ty kruháče malý. Ale tady s těma výbočeněma, nebo by se to dalo nazvat, tak mě jde to že to je na každém rohu vlastně. Jste pořád proti dva ten ze strany na stranu. Abyste za chvilku ten volant nedrželi v ruce. Jste se ho neukroutili. No. To je tady. Chodník, jo. Ten. Jak mě to skáče. To trudí na ten kolegu. Teď jdeme do stanice Gilles Verne. Jsem ta, že asi byl Francouz, tak vypadá. Tak. To je zase kruhaďák, vlastně v té Francii jsou vlastně moje oblíbené kruhaďáky. Ale mohli by tady někde mít taky nějaký bagety. Dobrý. Tady tamhle to je taky ten před náma vlevo domeček, ten taky vypadá velmi pěkně. Akorát mi třeba se mi tady nezdá, že by tu nebyla žádná železnice, tady v těch krasech. Říkal bych, že by tady mohly být nějaký přes, tam byste tady prostě vyčkal. Že to tady
Ne, to tady to se kruhové vůbec. Zleva nikdo. Dobře. Tady zase doprava jeden. No pořád ty úzký uličky. Co nám skočilo tady? By taky mohl dělat tam trhu, že to mělo. Je ten retardér. Co tady, co je seka? Co tady, jo, tady je třeba retardér. Tady to je hezky označit. Tady to doleva. To nejede. Je to prst. Oh. To si dělá telegraci, ne? Na chodník. A ten taky si dělá legraci. Chceš někdo vystoupit, jo? Ale pane. Tak si klíč dejte. Takhle procházet tam, co jsem na teda. To jsem teda nečekal. Wow. Taky docela štou ty lidi a ty lagy hrozně to je. Jako ty města tady v Expressu jsou někdy hrozně fakt náročné. Pořád se mi zdá, že některé objekty jsou i zbytečné. Zase něco načítá o tom, že zbytečný. Ty auta by taky mohli vyhazovat blinkra, nevím kam po choloušek jako jede. To je taky nejlepší. Prostě to bude mě spíš pojmenovat po chološko. No a teď ho třeba dá, ale to je zajímavý, že předtím by ho nedal. No teda, to se má s tím autem musím vytočit já. No. Padá to. Jedu dobře. Nechápu teda, jak se má tady to vytočit, ještě když to má tady to takhle ten debilní roh tady udělaný, jako jestli se to má člověk, jestli to má přejet, což asi člověk určitě nemá přejet podle té čáry bílý, co tam je. Ale teda hrozně debilní. Hrozně dobrý. Děda s klukem jako chodí po silnici, jo, to je taky dobrý. Nějaký chyby by se tam teda určitě našli, kdyby se to mělo zhodnotit, no. Dá ještě dost chybiček. Že to mohlo dát úplně nechat do vývoje, nemusí to hned hnát ke stažení. Tak, ale počkat. Co musíme vůbec podívat, kudy máme 11 doleva, ne, doprava, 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 jdeme doprava. Doprava tak, tady. Jsou to měli přijat? Ne, neměli, jsme měli celou. Ta navigace teda taky, určitě báječná, myslím si, že určitě superová. Takže jsem tam určitě ironicky. Nevadí, no, tak se člověk otočí a pojedeme doprava po druhý. Tady někdo zprava, dobrý. Tak. Už by to mohlo být dobrý. Teď ty auta trošku zrychlejí, když se mi dá, že to nějaký debil. Tam mi přijde, že jsem tady ne, když jsem to předtím testoval s Karosou, takže nevím, tam bude jedna auta. Jsme nedělali nikam otrčit. Možná to tady poznalo. Třeba se
mám asi poprvé, co jsem z toho vymlčel, 73. Opravdu hezký. No, a zase se to seká, zase mám skončit příkopem. Ta nádhera, to jsem si ještě musel zkoumat grafiku, aby to vůbec všechno hezky fungovalo. Třeba to vypadá, že má, takhle se to vůbec neseká, když se APF4, to mi přijde hrozně dobrý, že se to neseká. Každopádně taky bych chtěl říct, že na Wingendorfu Linka 10, jak jsme ji pojmenovali, nebo pojmenoval jsem ji teda, tak se dočkám šíření, budete nově jezdit přes Spořice. Videjko k tomu nakonec nevydám, chtěl jsem ho vydat, akorát autobus zase skákal radostí. Takže ho nevydám, takže já to dělám takhle. Mně ale přijde, že už je jenom pár pitlane, než jsme měli je. Ještě zabloužíme. Nic, no tak se vrátíme zpátky, nedá se nic dělat. My nějak zabloudili. To nevím, jak se to mohlo stát, když tady mají tu nejlepší navigaci na světě, kterou se nikdy neztratíte. Když je možné, že to asi bylo to bylo, když jsme tam otáčeli, jak jsem se. Pro tím obdobníkem, což už možná bylo naznačit, že jsme tam ten autobus neměli, ale navigace nějaká tam byla. Ale možná, že ono začalo už někde dít, tak mě zabočili. Ale tak asi možná ty lidi vyhodíme někde jinde. Tady až přejdeme do městečka, kde jsme zase měli tam vpravo, to jsem si mě tam že konečně bude tak udělat se někde vpravo. Ale až tam bude ten kopeček. Samozřejmě to je z toho našeho škodováka vytáhnout asi tady. To byla asi 75, která by světla. A dostane teda do mezi, jak se to tady seká, jak jsme měli to no. Tyhle chyby. Je to docela jišta. Tak, necháme to na volno běh. Takže vlastně jinak asi tady ve městečku bude, co to tady je, třicítečka, no. Třicítečka tady bude. Nevím teda, jestli by tady měl zrovna jezdit Tyráko. Asi kde. Tak dobře. Tady to nevemem, vezmem to tady a buď to bude tady doleva. Tady takhle dál. Což si myslím, že je úplná blbost, protože tam to vypadá, že je konec světa. Takže asi jako jediná možnost je zpravá doprava. No, no. Počkej. Kamioňák to tady točí jak? Jo, ten to bere přes to, no. Ten to zadníma kolama šoupne přes to. Ale kde bychom se mohli ztratit? Tady. A tady! My jsme se měli dát doleva, jo. Tak dobře. Se omlouvám, tak jsme se trošku ztratili, ale jsme zase zpátky na trase. Hlavně teda jsem si říkal kouku, že bych použil ten teleport a nakonec ne, nakonec jsem si říkal, že to dojedeme. Že si to on si zase nebudeme vylepšovat, ten teleport. Že bychom museli rušit ten řád a to všichni to zbytečně. Doprava. Vypneme.
Všechno zavřeli. Dobrý. Ty dveře zavřený máme. A teď bychom mohli ještě dohnat nějaký ten časík. Ať nepřijedeme úplně mega pozdě. To je velký palancitek. Už teda mu mám za spoždění ty lidi, tak asi musím čekat na 7 minut. Víc co mi tu, protože si myslím, že asi nic jiného nezbytíš. Tady je železnice, no ale tady bych teda čekal před. Protože mi přišlo lepší. Ty krosení železnice, ty když asi vlastně ty mají. Ve Francii ty TGVčka, ta... Oni to mají si udělaný schválně, oni rušejí spíš ty přejezdy. Aby vlastně ty vlaky mohly jezdit hlubší. Tak jo, tak, už má koneční. Mě mrzí teda, že se to takhle vyvrbilo před konci jízdy. I když no, se toho nestalo, už teda na nějaký ty dva průsady, když se to řekne, průšvihy. Vyhodit kaštany pryč. Ježiš, je tam ještě stál. Ono to tak divně to. I když teda tady máme bábenu a vozíčkáře. Ty je vyhodím potom, až to tady ukončíme. Tak, já tady doufám, že se vám to dneska zase dlouhý videjko líbilo, protože jste psali, že se vám líbilo tamto z mainzu, tak jsem si řekl, že určitě natočím ještě nějaký takovýhle videjko. Od dnesního videjka všechno, nezapomeňte dát like, dislike, ty moc teda nedávejte, pokud chcete, abych natáčel dál. A já každopádně budu to chápat, protože tam dneska jsme slítli ze silnice. No nic, tak jo, děkuju za komentář, za like a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.